Takže abych začal tou střední školou, kterou jsem studoval tady v Pardubicích. Já jsem si vybral střední průmyslovou školu chemickou a ten důvod byl docela jednoduchý, protože mě bavila chemie. Takže když jsem potom začal studovat návazně na Vysoké škole chemicko-technologické, což je vlastně název, pod kterým byla naše současná univerzita známá od vlastně 50. let minulého století, tak to bylo docela jednoduché, přirozené pokračování toho, co jsem započal už mnohem dříve. A čím se vlastně zabývám v současné době tady na našem pracovišti, to je možné si samozřejmě přečíst na mojich webových stránkách i na stránkách Univerzity Pardubice. Zabýváme se obecně sklovitými materiály, skly. Jsou to materiály, které jsou obdobné těm sklům, které máme v našich oknech nebo v nějakých vitrínách a podobně, ale tato mají jiné chemické složení a jsou zajímavá svými aplikačními možnostmi. Dají se do nich například zapisovat informace. A málo kdo ví, že třeba většina CDček, Blu-rayů nebo DVD disků je vlastně ten základní materiál funkční, do kterého se zapisují data ve formě tedy těch jedniček a nul, jsou vlastně ta naše chalkovitová skla.